Takže Drobek jako minulej král vybírá teda Yellowhammer 13 a svěřuje ti půlku žezla a my si jdeme teda losnout to meřidlo a uvidíme, jestli půjdeš do fajtíka nebo si to tady obhájíš, tak hoď generujem. Ta 52. Takže Yellowhammer, tak máš teda 58, takže seš nejblíž 52. A tím pádem si to sám potvrdil, ani nepůjdeš do fajtíku a rovnou si tě teda můžu skopírovat, budeš dnešní ovladátor streamoše. Takže gratulačka, takže já ti roztáčím stopovice, roztáčím ti automaťák a držím ti palcoše, ať tady dneska vykraluješ co největší hit parádu. Tvůj první bonusáček Yellowhammer, beru teda pravej ořech, jak si chtěl, je tam 8 pindourů. Nalevo bychom měli prej víc, říkali. Nevadí, jdem se na to mrknout. Důležité je, co bude v nich. No vidíš to, 160 peněz. Dobrý, mistéři. 108 jde. Dobrý, melončiky aspoň. Hezké, hezké. 600 pádlo. Aha, 700 pádlo. A pojď ale nějaké mistéři ještě. Dobrý, dvoje hrozný mistérka, nice. Tak už tady máme přes 100x. Joj. A joj. Ale 106x, no, tak aspoň něco. Největšího bročka by si chtěl. Jdeme na to, ta pojď. Tady není násobek ani, jo. Aha, tak to je jenom u toho červenýho, jo. No, tak ten největší nebyl úplně nabušený, kamaráde. 150 penízků jsme tam měli. Tak jdem na to. Kámo! Kámo, na první spin! Problizovačka na madam. Tak to je dobrá řečba, ne? Kámo, na první spin, tak to jsem ještě nechyt na madam Destiny. Pojď krát 25 konečně aspoň. Co? Kámo, jak to zase přejelo, neděláš si srandu, ale 10 spinů krát 5. Kámo, hodně pěkný. A Yellowhammer, jdeme na to mrknout 10 spinů krát 5 za 16 peněz, jako šance tady něco uklohnit. Madam, pojď s náma fungovat, pane bože. Není dobrý. Není dobrý. Jaj, kámo, takový cesty pěkný. Ojoj. Ojoj. Půlka bonusu pryč. Tě si děláš srandu, kámo. Hezký, no. Tak jo, tak káčko aspoň. No, Ačko do druhého desítku, kámo, něco. Ty vole, ne, kámo, ne, dneska už, prostě ne, kámo, už dneska. Poslední minuta nám běží, kámo, poslední minuta. Pojď, Lovítko. To tam tady stačí kolik, 30 něco x, kámo, otočka. Máme přes bůro. Tak pojď, Lovidlo. Posledních pár vteřinek tady máme, kámo. Bohužel. Bohužel jsme to nezvládli, kamaráde. Takže jsme celkem projeli teda 12 gamesek a skončili jsme teda na 1525 korun. Takže ti musím tady napsat, že si tady vysoutěžil teda záložní vagínu. A jinak si byl dneska teda 90. kolik, já si tam ještě musím skopčit. Dneska si byl 92. král.
Takže 92. Yellowhammer, můžu si k tobě napsat, že si natočil 2 hodinky teda a projeli jsme 12 gamesek. Škodíce toho lovečáka nakonec, že se trošičku víc nerozjel, ale takhle teda dneska tvoje králování.